Vítejte u dalšího dílu podcastu Proti proudu. Mým dnešním hostem je Filip Molčan. Filip je zakladatel společnosti Good Sailors, která podporuje více než 15 let hledání smysluplné práce pro handicapované. A je to opravdu zkušený podnikatel, který nejenže měl rok možnost být v San Francisku se svým startupem Silicon Valley, ale dokonce se dostal do výběru 100 nejinovativnějších lidí střední a východní Evropy podle prestižního magazínu Financial Times. Ale nebojte, ten rozhovor nebude ani tak o podnikání. Filip totiž žije v Rubence na kraji Českoslavského Švýcarska. Mě tak hrozně zajímalo, jak se dá kombinovat podnikání s aktivním životem v přírodě, proč o tom tolik lidí sní, ale tak málo lidí to opravdu udělá. Bavíme se i o minimalizaci digitálních závislostí, přemíře turismu a co to vůbec znamená inovace a odkud pochází. Já si myslím, že tenhle rozhovor je výborný vodítku uvědomit si, co je pro vás opravdu důležité a pojďme teda na rozhovor s Filipem Molčanem. Partnerem tohoto rozhovoru s Filipem Molčanem je česká firma Kebula a hlavně její podcast Datacast. Pokud vás zajímají témata dat, datové analýzy, business intelligence a dalších podobných věcí, tak podcast Datacast je jasně nejlepší podcast na tohle téma na českém trhu. Jakub Turner se zve do tohoto podcastu lidi, kteří s datama pracují, ať už v tom firmě využití, to jsou třeba díly, kdy se řeší využití dat v Heuréce, v Alze, v Rohlíku nebo v Kofole, Nicméně najdete tam i díly na jiné využití dat. Například Michala Najmaná z Meteopresu o tom, jak se využívají data v počasí a inovací v meteorologii, nebo Jakuba Baladu z Epify o web -scrapingu a automatickém získávání dat z internetu. Pokud se ve světě podnikání pohybujete, tak vám asi nemusím říkat, že samozřejmě data jsou ohromná oblast, na kterou se víc a víc dává důraz. O datech se často mluví jako o novém digitálním zlatu a jejich správné využívání je kritický pro nejednu firmu. Takže pokud byste se chtěli inspirovat, jak pracují s datami ti nejlepší v České republice, přihlašte se k odběru podcastu Datacast, psáno Datacast, tam, kde posloucháte třeba i tenhle podcast. Najdete ho na všech platformách. A jelikož jsem tenhle podcast pomáhal rozjíždět, doufám si tvrdit, že kvalita je zaručena. Pokud byste se chtěli dozvědět více o datech a o tom, co dělá firma Kebula, tak koukněte samozřejmě na web Kebula, psáno kebol.com. Tak a teď už pojďme na rozhovor s Filipem Olčanem. Filipe, děkuji moc, že jsi přijal moje pozvání do dalšího dílu podcastu Proti proudu. Taky děkuji moc. Říkal jsi, že jsi přijel vlakem z Děčína nebo, nebo z Děčínska. Možná se dostaneme úplně k tomu, kde vlastně žiješ a jak se ti tam žije. Mně napadlo začít to takovou věcí, o kterým mluvíš docela často a to, že ty si vlastně opustil školu a dostal se na rok do Silicon Valley. Jestli můžeš říct trošku ten příběh toho. Jasný, tak uh... V školu jsem opustil a začal jsem podnikat, ne přímo do Silicon Valley. V podstatě založil jsem při škole, ještě při škole, při studování jaderky, jsem založil firmu, která funguje rodně, to jsou Good Sailors. A pak nějak po nějaké době se stalo, že byla jako fajn příležitost zkusit si mimo vývoje softwaru na zakázku vytvořit nějaký produkt. Natrefil jsem na fajn človíčka, který v podstatě pomohl to nějakým způsobem zafinancovat. No a začalo takový dobrodružství podívat se do Silicon Valley a naučit se spoustu nových věcí, takže to bylo určitě super. Hele, mě doslova zaujalo, že vlastně Good Sailors už je takhle stará firma, nebo v úvozovkách stará. Když možná řekneš trošku, co je Good Sailors, bylo to už tenkrát, mělo to ten sociální přesah, nebo to tenkrát bylo trošku něco jiného? Bylo to určitě něco jiného. Bylo by jako hezký říkat, že jsme to s tím zakládali, Aha. ale samozřejmě to tak nebylo. V té době jsme zakládali, je to, letos nám bude 17 let. v té době to byla klasická IT firma, kde jsme si říkali, začneme spravovat firmám počítače a podobné věci. Pak se stalo poměrně rychle to, že jedna z mých kolegyň, spolumajitelka firmy, si vzala handicapovaného vývojáře, kterého jsme přijali jako jako programátora a řekli jsme si, možná by nebylo špatný to spojit, dělat zajímavý biznis a k tomu podporovat nějakým způsobem handicapovaný. Takže tím v podstatě vznikla ta myšlenka a zalíbilo se nám to tak, že tak fungujeme dodnes, takže ten programátor v té době, který jsme vzali, je dneska šéf vývoje v Good Sailors a, máme nějakých 23 lidí plus hromadu nějakých externích, externích spolupracovníků. Mě vlastně zajímalo, ty jsi říkal, že jsi měl tuhle firmu, do toho si rozhodl nějaký jiný projekt, který ti umožnil do Silicon Valley. Jak jsi to zvládal všechno najednou možná? No samozřejmě Good s tím jako trošku trpěli pár let. Uh -huh. to, je, to, je, to, je, určitě jako na místě, na místě říct, takže ne, nezvládnul jsem určitě mít jako v těch firm jako mnoho najednou, protože samozřejmě rozjíždět startup, to je prostě full time job. A jinak si myslím, že to nejde, nejde dělat. Uh, takže bylo to i o tom, že jsem si potřeboval trošku odpočinout po, po, mnoha letech jako na stejné pozici ve stejné firmě a chtěl jsem zkusit vytvořit nějaký produkt, který by byl zajímavý pro lidi a byl trošku designovým směrem a, a, a něco prostě opravdu jakoby trošku jiného. Takže díky tomu jsme začali takovýhle produkt vytvářet, sehnal jsem na to investora. Jen jsme a... Ale jak tenkrát? byla to Mordecai a Aha. byl to v podstatě taková digitální podoba Moleskinu v té době. My jsme zpětně musím říct, že si myslím, že jsme trošku jako předběhli dobu, protože dneska by to s iPadem a s perem v ruce mělo úplně jiný rozměr, ale byl to opravdu, když si představíte Moleskin, tak v podstatě taková aplikace hezky nadizajnovaná, kam se dali prostě vkládat obrázky, fotky, dalo se do toho kreslit, dalo se v tom plánovat čas a podobně. Když taky elektrické jako diář nebo skicovník tak, tak možná Přesně tak. Jo. Bylo to, bylo to v době, kdy začínaly i startupy Evernote a tak, takže to jako určitě mělo šanci na úspěch. A, a tady s tím v podstatě přes Check Accelerator, to znamená přes nějakou podporu od Check Investu v té době, uh, jsme se dostali do Silicon Valley, kde, jsme, kde se nám podařilo moc hezky ten produkt jako uvést na trh, respektive uvést ho na trh ještě než jsme ho měli. To v té době šlo docela hezky, protože v té době konference jako TechCrunch Disrupt tam bylo prostě 20 stánků. To nebylo jako mega akce jako dneska, takže samozřejmě zaujmout novináře bylo poměrně jako snadný, když jste měli něco zajímavého a tak. Takže já Říkám, že, že rok Silicon Valley mi dal stejně jako deset let podnikání v Čechách, zatím si stojím a bylo to hrozně fajn, dalo nám to strašně moc i v podstatě dodnes z toho čerpáme, protože v té době tam s náma byli lidi jako Jakub Nešetřil z APR, Michal Bláha, který tam byl s nějakým startupem, takže se tam potkala prostě strašná spousta lidí, se kterými spolupracujeme dodnes. Já si mordy zpamatuju, že se mi to tenkrát jako hrozně líbilo. Ty jsi říkal, že ti to dalo tolik jako deset let tady, co možná jsou třeba ty lekce, když to tak zpětně vidíš, který ti to dalo, nebo co ti to naučilo? Naučilo mě to určitě zaměřit se víc jako na kvalitu toho produktu, protože z mm. Mordays v podstatě hlavní problém, proč jsme s ním neuspěli, bylo to, že jsme si v jednu chvíli řekli, nebudeme to vyvíjet interně, najdeme si na to nějakou externí firmu, která nám to prostě dodá. A to se úplně moc nepodařilo, takže ten produkt byl sice hezký designově, ale moc se nedal používat, protože to prostě nebylo dotažený, takže dělat ty věci jako trošku víc, trošku víc propracovaně a s důrazem na, na, detail, ale to podnikání Silicon Valley jako dá člověku strašně moc, otevřemu mu oči, e, že se dají dělat opravdu jako velké věci, e, Otevřemu oči v tom, že mně se tam strašně líbilo, že firmy spolu jako víc spolupracují. Je to tam, dneska už je to i u nás lepší, ale v té době prostě v České republice úspěch se moc nepřál. Když někdo byl úspěšný, tak jako dobře mu tak a hodíme mu nějaký klacky pod nohy. E, když byl někdo konkurent, tak byl prostě konkurent, neexistovalo jako že by se spolu ty firmy nějakým způsobem bavily, i když to mohlo mít jako přínos pro, pro obě firmy. Takže tady ta otevřenost tam mi tam přišla hrozně fajn, že se dalo napsat aspoň v té době komukoliv. V té době jsem napsal prostě vice prezidentovi do LinkedInu, že bych se s ním chtěl potkat a on prostě odepíše, jako proč ne, protože to tam berou, takže tam můžou být zajímaví lidi a že i když v té chvíli jako zajímavý moc nejste, tak za 5 deset let zajímavý můžete být a, a, může to mít nějaký přínos i pro ně. Takže taková celková otevřenost jako toho biznesu. Hmm. Myslím si, že se to že je to lepší třeba tohle je v Čechách? Nebo, nebo jsou ty lidi furt takový, třeba když se tady bavíš, jako dostat se k nějakému vysokému postavenému člověku, že tady ty lidi mají trošku větší ploty kolem sebe? Myslím, že ty ploty určitě jsou ještě trošku větší než Silicon Valley, i když samozřejmě v Silicon Valley dneska už samozřejmě z řádově mnohem a mnohem více lidí, než tam bylo, když jsem tam byl já v té hmm. době. Takže určitě je to asi o něco horší, ale myslím si, že se to jako radikálně mění a že se to zlepšuje. A že ještě pořád je to, si myslím, takový, že třeba do těch velkých firm dostat se jako student bez nějakého jména s nějakým dobrým nápadem není úplně jednoduchý, což v tom Silicon Valley jsem přesvědčený, že i dneska jako se nějakým způsobem dá, tak u nás je to těžký. Když má za sebou člověk už nějaký trošku jméno, tak si myslím, že u nás jako možný taky se dostat, dostat kamkoliv. Hmm. Mě by ještě zajímalo, proč to vlastně nevyšlo. Ty jsi řekl jeden z těch důvodů, ten produkt, ale vlastně já vím, že jak jsi to popisoval, takže jste měli vlastně nějaký uživatele, měli se ty zmínky v těch amerických médiích a vlastně našláplý, to bylo dobře kdy přišel vůbec jako ten moment, že jste si řekli, jestli to dává nebo nedává smysl? Já si myslím, že ten, ten start, dělat každý startup je strašně náročný, jako časově, nasazením a vším. Na začátku do toho člověk dává opravdu všechno a je těžký jako vydržet. Protože když do dvou let se nepřijde nějaký úspěch nebo něco, tak pak si myslím, že se to láme a v těch jako dvou, třech letech je to těžký udržet prostě na tom to natření a pokračovat v tom. To no znamená, my jsme byli jako v situaci, kdy jsme věděli, že jediná cesta, jak jako můžeme ještě teoreticky úspět, je, že tu aplikaci tak jako celou zahodíme a znovu ji jako vyvineme. A na to už upřímně prostě nebyla úplně jako energie. No. Hmm, hmm. Já myslím, že to je takový často že problematický okamžik, protože na jednu stranu jako víš, že u těch začínajících projektů potřebuješ nějakou vytrvalost a u toho vydržet. Na druhou stranu já myslím, že je hrozně těžký poznat, kdy už je to vlastně přes čáru a kdyby se to měl vzít a zahodit a věnovat se něčemu jinému. Tak, tak. Jako my jsme samozřejmě měli jako mnohem dřív asi to uh, ukončit tu spolupráci s tou externí firmou, když jsme věděli, že to jako není úplně ideální. Vykašlat se na to a opravdu do toho říznout, postavit nějaký tým nebo prostě nějakým způsobem se do toho pustit trošku trošku jinak. No. Hmm. Kdy se odstěhoval na vesnici? Protože to mám pocit, že dneska, když vidíš články o tobě, tak vždycky berou Filip prostě velký inovátor a, internetový podnikatel, který byl v Roubence. <laughs> Jaký byl příběh tohohle? To taky nebylo úplně jako úmyslný v podstatě. Bylo to, budeme, budeme, budeme žít v Roubence teď tuším letos 12 let, takže 12. <laughs> rok. Nebylo to vůbec plánovaný. V té době před 12 lety já jsem se ženou v podstatě hledal nějaký byt, kam bychom se přestěhovali. Já jsem původem z Děčína, takže jako z města. A... V té době já jsem byl jako naprostý ajťák, to znamená opravdu jako i žárovku doma ve světle měnila jako žena většinou, protože já byl jako opravdu jako naprosto nepoužitelný tady na ty věci. A hledali jsme nějaký byt ve městě a tam se objevila prostě roubená chaloupka, malá s kachlovými kamnama v místě, kam jsme jezdili na výlety, tak jsem jenom ze srandy v podstatě říkal, je, hele, to je hezká chaloupka. Čekal jsem, že žena odpoví něco jako, no to si se zbláznil, tam s tebou nejdu jako za nic. No a žena měla slabší chvilku, řekla, jo, zajedeme se tam podívat, no zajeli jsme se tam podívat a, a pořídili jsme v chaloupku s tím, že jsme si řekli, zkusíme to, buď z toho bude jednou naše chalupa, anebo tam zůstaneme. Mhm. A nešel bych tam moc ani za nic. Proč možná? Víš, co je na tom tak dobrýho? Je na tom, já mám hrozně rád přírodu, tak hmm. je to samozřejmě o tom, jako co člověk má rád a jak chce žít, jestli je člověk jako typ, který potřebuje být dvakrát denně v nějaký kavárně a potkávat spousty lidí, tak to určitě jako nic pro něj není, ale já jsem člověk, který si prostě hrozně cení toho, že má minutu od baráku v les, ještě k tomu prostě v Národním parku, to znamená jako, když to tak řeknu, jako nejhezčí les v Čechách, to může být a krásnou přírodu. Takže celkově ten život, ten život se jako dost změní a si myslím, že to přinese samozřejmě spoustu věcí, jsem se jako naučil, musí se člověk postarat o barák, udělat dříví a podobné věci a dostane se člověk jako mnohem blíž té přírodě. A dneska zpětně mám dvě děti, tak já si neumím představit s těma dvouma dětma jako žít ve městě. Takže hmm. tady se vypustějí z baráků, jdou za sousedama a prostě funguje to ještě tak, jak si to pamatujeme jako my. Našeho, našeho, mládí. No. Je pravda, že, že to je něco co byla vlastně taky moje motivace trošku, trošku se přestěhovat minimálně za Prahu, protože mám pocit, že přesně v těch městech je to všechno taky anonymní a nefunguje, víš, takový ty koncepty rozšířené rodiny nebo to sousedství nebo toho, že přesně když se staráš o děti, tak ty děti můžou vyběhnout a hrát si se sousedovit s dětma nebo, nebo přiběhnout do vedlejšího baráku a tam jim dají něco k jídlu a tak dále. Tady v městech prostě často ani neznáš ty svý sousedy, no, bohužel. Přesně tak. No, no my jsme měli ještě teda hodně velký štěstí v tom, že my jsme se nevědomky nastěhovali do neúplně standardní obce. Hmm. Takže my bydlíme v obci, která má 100 obyvatel, ale v podstatě každých 14 dnů téměř je tam nějaký koncert, protože je tam v podstatě music, music Club, je tam jako super komunita umělců, hodně lidí z Prahy, takže je to taková, jako, říkají nám pobočka pražský kavárny. A, takže my jsme se jako odstěhovali opravdu na vesnici ale hned po měsíci jsme zjistili, že tam je jako víc kultury, než jsme měli v tom městě, jako v tom Děčíně. A, a, a to, je, to, to funguje dodnes, takže nám se opravdu jako čirou náhodou podařilo trefit jako super komunitu, super, super, super vesničku. No. – ale potom, co tam žiješ 12 let, dokážeš třeba říct, čím to je? Jako víš, prostě kdyby se přestěhoval uh, hypoteticky do jiný vesnice, myslíš, že by jsou nějaký prvky, který tam dokázat jako začlenit, aby to fungovalo trošku podobně jako u vás? Určitě asi, jako jak se to dá udělat, to by se asi dalo nějakým způsobem hmm. připravit, ale je to hrozně moc o těch lidech. Jo. Je to hrozně moc o těch lidech a tady si myslím, že nám v podstatě jako jsme rádi za to, že v těch sudetech máme ty pražáky. Když to takhle řeknu jako zvláštně, mm -hmm. protože to jsou lidi, kteří k tomu tam mají jako dost často mnohem větší vztah, než ty lidi, kteří tam byli nějakým způsobem přisunutí, odsunuti v minulosti. Jsou to lidi, kteří tam mají ty chaloupky, oni se starají a k té vesnici jako takový přistupují jako naprosto jinak, než je, než je asi dneska jako běžný. No. Je tam jako velký zájem o tu obec chodí prostě ať už na zastupitelstva nebo prostě pomáhají, když se tam něco tvoří, tak se prostě dělají jako brigády a další, takže to tam funguje tak jako hezky, jak to fungovalo před 100 lety. Je pravda, že to už jsem slyšel, že často přesně ty lidi, kteří se tam narodili třeba že v té obci, tak ne, že byste ho úplně nevážili, ale vlastně možná to budeš jako nějakou součást a o moc nic se nestaráš, ale ve chvíli, kdy se někam takhle přestěhuješ, tak se snažíš to, to tvoje prostředí možná trošičku víc jako měnit k tomu svýmu obrazu a nějak ho zlepšovat. No. Jo, přesně tak, přesně tak. Jo. Takže u nás se dělala sbírka teď na opravu Varhan, e, Máme tam program i, protože je to samozřejmě obec, která byla jako plná německých obyvatel, takže se udělal jeden zdejší, fajn človíček, vymyslel, že bychom se mohli starat o jejich hroby, takže se podle kroniky našlo, k jakému baráku patří jaký hrob, to znamená, kdo tam bydlel dřív a v podstatě staráme se nějakým způsobem o hroby těch lidí, kteří měli ty baráčky před náma a takovýhle věci, což prostě na to musí mít jako lidi na to chuť. A... Mm -hmm. Já si myslím, že takový zajímavý paradox, že spoustu třeba posluchačů, co to poslouchá, tak si určitě říká, že jako tohle by chtěli, tenhle styl života, že jsou třeba taky unavený tím městem, nebo by chtěli mít tady ten, jako na mě to působí hrozně klidně, ale mám pocit, že spoustu lidí si říká, že to nejde, víš. Jako, že ve chvíli, kdy se z toho města, tak přijdeš o ty příležitosti a, a, a o ty možnosti vydělávat ty peníze a tak dále. Jak se to tobě možná daří vlastně skombinovat, ať už práce na nějakých zajímavých internetových projektech nebo startupech, nebo řízení přesně IT firmy s tím, že jsi takhle vlastně trochu mimo to epicentrum? No já si myslím, že to je opravdu jenom jako strach z neznáma, hmm. že to jako opravdu jde že když člověk chce, tak to jde. Nám samozřejmě, když jsme se tam přestěhovali, tak spousta lidí jako nám říkala, to nepůjde a budete tamhle děti muset vozit do školy a nebude vás to bavit dělat řidiče. Za 12 let jako jsme jako nikdy neměli pocit, že by nám to jako nějak vadilo. Protože když člověk jako jede někam do přírody a jede krásným lesem, tak za mě to jako je lepší půl hodiny jet někde krásným lesem, než někde půl hodiny stát v koloně ve městě, což se mu může stát taky. Mhm. A samozřejmě my třeba jako biznis máme taky drtivou většinu zákazníků v Praze, ale dá se prostě do té Prahy dojet, no. Tak je to jako hodina a půl vlakem nebo autem, tak není člověk v té Praze tak často. Já se snažím jezdit do Prahy v jednou za týden maximálně, ale dá se to, protože dneska díky tomu, že lidi už začínají používat nějaký videokonference a takovéhle věci, tak, tak se ty věci dají řešit. A je to samozřejmě o zaměstnání, který si člověk najde. Musíte mít jako práci, kterou buď budete mít v tom místě bydliště, anebo o něčem dělat něco, co můžete dělat na dálku. A pak se to dá úplně bez problému. Já jsem o tom přesvědčený, že to zvládne každý, kdo jako chce. A že si myslím, že když to bude jako nějaký fajn místo, který si zamiluje, tak, tak se to dá všechno do stranou a už to nevymění zpátky. Partnerem této epizody podcastu jsou Zážitky CZ. Možná zážitky CZ znáte, je to web, kde si můžete koupit zážitky pro vás nebo pro někoho jako dárek. Naleznete tam věci od lety horkozdušnými balóny, které mimochodem přímo vlastní a můžete z nich skákat tandemové seskoky, což je docela unikátní. Najdete tam i různé projišťky sportovními auty, věci spojené s relaxací, gastronomí a tak dále. Zajímavý mi přijde, že Honza Hájek, CEO zážitků, razí takovou teorii, že chtějí prodávat jen věci, na které by sami šli nebo koupili svým blízkým, takže to není ani tak o tom nabízet milion různých věcí, ale aby všechno opravdu stálo za to. No a další věc, kterou se odlišují, je, že se snaží vymýšlet i vlastní věci. Takový unikát, který jsem měl možnost vyzkoušet, je letání ve větrném tunelu s virtuální realitou. Možná už jste viděli ten větrný tunel, který je v Praze a kde se vznášíte a docela věrně to simuluje volný pád. No tak tohle je přesně ono, akorát si představte, že vám k tomu někdo nasadí brýle na virtuální realitu. A vy vidíte, jako kdybyste padali nad Prahou, nad Manhattanem nebo třeba vesmírem. Můžete normálně pohybovat hlavou, rozlížet se kolem sebe a je to něco, o čem rozhodně budete vyprávět. Docela to totiž rozpumpuje adrenalin po těle a zároveň je to fakt zkušenost jak z nějakých sci-fi filmů. Tenhle český vynález se dá zatím pořídit pouze na zážitky CZ a pro posluchače proti proudu je tu jedna štěvnatá sleva. Dvě minuty větrního tunelu, kde si užijete jak klasické lítání, tak i virtuální realitu, obvykle stojí po slevě 1999. Pro vás jako posluchače proti proudu můžete získat ještě dvě stovky slevu, takže to bude jenom za 17,99. Jediné, co pro to musíte udělat, je, že zadáte slevový poukaz proti proudu, psáno dohromady. Bohužel to musíme omezit na 100 poukazů, takže pokud opravdu hodně chcete si udělat radost nebo koupit ještě vánoční dárek nikomu, tak jděte na zážitky.cz, najděte zážitek Větrný tunel v závorce VR plus klasické létání a v košíku použijte poukaz proti proudu. Pak mi schválně napište, jak vás to bavilo. Já mám pocit, že tomu bude hrávat možná i ta technologie, víš, jakože za prvý přesně více a víc těch je, možností nějakým způsobem pracovat online, za druhý pokud si vezmeš nějakou blízkou nebo zdálnější budoucnost různých autonomních aut a tak dále, tak vlastně ve chvíli, kdy si můžeš sednout na půl hodiny sice do auta, ale který tě někam odveze a ty můžeš furt si, já nevím, číst nebo pracovat nebo něco, tak vlastně ta lokalita nebo ta blízkost toho města ztratí trošku ten význam a vlastně možná více a víc lidí bude tohle dělat, si myslím, v budoucnu. Je to možný, no, tak snad nás zase na těch vesnicích nebude až moc. <laughs> protože já jsem v podstatě rád, že nás tam moc není. Ale technologie tomu určitě jako výrazně nahrály. Jako jo. Před, když jsme začínali podnikat, tak jako většina schůzek se musela dělat prostě osobně, že se člověk potkal. Já mám hodně rád jako videokonference, že opravdu i v práci dělám jako videokonference, protože si myslím, že to jako je lepší než jenom nějaký audiokóly. Protože přeče jenom člověk se u toho nějak chová, nemůže sedět jako v pyžamu u toho počítače, když, když je na videu a, funguje to jako líp a to, když se naučí i ty zákazníci, tak, tak to zafunguje jo. a mě to třeba pomáhá jakoby hodně i v podstatě zbavit se takových těch schůzek, který nikam moc nevedou, protože když někomu řeknete že jste z Prahy, tak on to jako nechce moc řešit a asi bude vždycky preferovat, jako pojďte se někde potkat. A ona je to třeba věc, že se potkáte někde na hodinu, ale vyřešíte věc, která by šla říct jako během deseti minut do telefonu. Hmm, a hodinu když strávíš jim... cestou na tu Přesně tak. Když někomu řeknete, já do Prahy jedu za 14 dnů a pojďme to zkusit jako vyřešit po telefonu, když to nepůjde, nebo po nějaký videokonferenci, když to nepůjde, tak se potkáme v Praze a ono to v 90% těch případech jde a ten člověk si taky uvědomí, že to je jako je cesta, takže, takže jako by se i zlepší v zásadě jako produktivita těch schůzek a toho povídání. Já jsem ještě slyšel takový zajímavý zajímavou věc v jednom americkém podcastu, kde vlastně se bavili se známým investorem, myslím, že Chris Saka, nebo někde takový, kdo se přesně odstěhoval pryč Silicon Valley. A on říkal, že to je super, že vlastně dřív byl fur v takový obraně, že mu jako spoustu lidí přesně psalo a jde na schůzky, jde na různé akce, měl jako plný ten kalendář. Zatímco teď, když je jako mimo to epicentrum, tak on má tu pozornost a on si může vybrat, čemu se bude věnovat, jestli mu to opravdu stojí za to tam dojet, anebo jestli to těm lidem stojí opravdu za to dojet třeba za ním, když mě fakt jako něco chtějí. takže vlastně to hrozně chválil, že se jako dostal z té obrany a z, to, z té jako záplavy nějakých žádostí od tvůj čas do toho, že je v klidu a on si vybírá, čemu ten čas bude věnovat. Přesně tak, přesně tak, to já naprosto potvrzuju, protože prostě to udělá, tak jako ten filtr si jako uděláte, tak jako že musíte, protože jako v té Praze, když máte jeden den v týdnu, tak tam prostě dáte jako pár schůzek, víc tam toho nenadvete a, a pak si to vybíráte podle priority, jako co je prostě opravdu jako důležitý. No. Hmm. Takže určitě souhlas, nehledě na to, že aspoň jako za mnou, jako do Českého Švýcarska, čím dál tím víc zákazníků jako chce i přijet, takže to mi určitě taky nevadí a oni si udělají výlet, probereme, co je potřeba a, a taky se dostanou do nějakého jiného prostředí, který který občas pomůže trošku ty věci nakopnout. Hm, já vím, že ty děláš teďko nejdobrovolného strážce parku. Je to čistě koníček? Nebo víš, jako kolik to třeba bere času? Je to čistě koníček, no. já se snažím jako celkově v tom životě vždycky spojit něco něco, jako co je prospěšného s tím, co už člověk prostě nějakým způsobem dělá. Takže když člověk každý den chodí v okolo po lesích, tak mi přišlo jako smysluplný, když už tam jsem, tak jako při tom dělat něco, něco, co dává smysl a někde pomůže, takže se někde zkontroluje nějaký hnízdiště vzácných ptáků, jestli to tam nerušejí turisti a podobné věci. Je to čistá dobrovolčtina, Uh, je to o tom, jak člověk může. Prakticky je to tak, že prostě každý měsíc, pár víkendů by se člověk jako měl dostat, nebo pár dní by se měl člověk dostat do toho parku a, a s něčím tam pomoct. Mm -hmm. Mě by možná zajímalo nebo spoustu posluchačů, protože ty jako v tuhle chvíli si se nemíne, máš asi tři aktivní projekty. Spoustu těch projektů si třeba měl historicky. Jak třeba plánuješ si čas, nebo jak řešíš nějaký priority ve chvíli, když jsi takhle mimo, chceš chodit po lese? víš, je pro tebe důležitý, zároveň pracuješ na třeba třech různých projektech. já jsem asi takový jako opravdu už možná až úchyl na plánování času, takže já si plánuju jako čas hodně. Nemám rád, když mi do toho někdo nebo něco jako hodí vidle, takže snažím se ten, plán, ten čas si hodně plánovat a dělat ty věci, opravdu jenom ty věci, které dávají smysl a kde mám nějaký přínos. To znamená jako maximálně se vyvarovat schůzek, který jako tuším, že nikam nepovedou nebo tuším, že tam nejsem potřeba. A a kombinovat trošku právě tu práci z domova a práci, práci s lidma, takže já, když jsem doma, tak jsem schopný jako pracovat si myslím velice jako produktivně, když jsem jako v kanceláři, tak jako toho zas moc neudělám, tak to opravdu jako spíš nějaký meetingy a tak. A snažím se ten čas jako maximálně plánovat a snažím se ho zase jako nějakým způsobem propojovat, to znamená já nejsem schopen jako pracovat 12 hodin v kuse na něčem, takže opravdu jako jet ráno do práce, třeba do kanceláře, vrátit se nějak rozumně odpoledne, jít pak, jít pak do lesa, pak večer se k tomu ještě třeba vrátit, to znamená nějak to takhle prokládat a, a, ty věci se dají zvládat samozřejmě, pokud máte jako kolem sebe šikovný lidi, což se, což se daří. Hmm mě zaujalo to, jak se říkal, že se snaží vyvarovávat zkůzek, který nikam nevedou. Jak? Třeba říkáš ne na takovýhle zkůzky, Protože no, mám pocit, že je pro spoustu lidí velký, velký challenge, protože ten samotný akt jako říkat ne, spoustu lidí neumí vlastně na ty zkůzky, A pak na ty zkůzky chodí a čukliví předem, že vlastně to bude zabitá hodina času. Je, jako ně, některým lidem se to dá říct, samozřejmě někdy je to jako blbý říct, protože ta druhá strana má pocit, že ta schůzka jako nebude o ničem, ale tam já asi tak jako srabácky používám často prostě výmluvu na to, že není čas nebo prostě takovýhle věci, no Jo, to ne. sice, není to asi úplně fér, ale je to v podstatě asi nejsnažší, než, než, než to řešit nějakým způsobem jinak. Nebo samozřejmě těm lidem, když to jde, tak, tak to vysvětli. To znamená říct, hele, tu schůzku teď neuděláme, zkusíme to nejdřív sepsat, ať víme, jako, co vůbec chceme, a pak si dáme tu schůzku a tak. To znamená, spíš třeba tu schůzku posunout s tím, aby to mělo opravdu nějaký smysl už. Já jsem s tím trošku tady taky bojoval, prostě mám pocit, že tady spousta lidí chce chodit na kafička a potkávat se a bavit se, že jo, a chvíli na nemáš vůbec čas já jsem dlouhodobu řešil, jak vlastně dělám lidem říkat ne. <laughs> nakonec, jsem se trošku, jsem se trošku taky jako srabácky vlastně zaštítil tím, že mám malý dítě a, a vlastně radši ten čas strávím s ním, než s těma lidma a řekl jsem, hele prostě já teď po narozní dítěte mám zkuskovou dovolenou a schůzky nedělám moc. No. Jo, já se, já se, ještě snažím jako s těma lidma vždycky si dopředu říct, jako co na té schůzce budeme řešit. Má mhm. Já jako opravdu nemám rád jako schůzky, a dlouho si myslím, že jsem na žádný nebyl ve smyslu jako pojďme na kafe, jo. pokud to není samozřejmě kamarád, se kterým chci, chci jako pokecat, tak Jasně. to je jako fajn, ale biznisová schůzka, pojďme na kafe, to nedělám, vždycky je potřeba vědět, jako o čem se budeme bavit a dost často z toho pak rovnou ještě před tou schůzkou vypadne, Ale to vyřešíme jinak, pojďme si zavolat, nebo tady s tím pomoct nemůžu, a nějakým způsobem se člověk z toho prostě dostane, no. Ale no, Filipe, mně přijde, že ty vlastně jako velmi dobře víš, co je pro tebe důležitý jo, a co pro tebe není důležitý, což si myslím, že je taky vlastně zajímavá věc a, a spoustu lidí možná netráví čas tím, aby si tohle ujasnili. Jak si možná ty k tomu došel, víš, nebo byly nějaký body, kdy ti pomohlo uvědomit si, hele, vlastně pro mě je důležitý být na vesnici, takže, nebo být v přírodě, takže já si ten svůj život uspůsobím po, kolem toho? Já protože to je jako několik věcí. Jedna no. věc je uh, i to, že

A to je hrozně přínosný v tom, že denně vidíte lidi, který ty priority jako mají díky tomu, co je potkalo v tom životě, jako velmi dobře srovnaný. Takže to dost často člověku jako, tak jako do něj jako šťouchne a řekne, hele, ty řešíš teď jako fakt ptákoviny, tady to není jako úplně důležitá věc. Tak to je jako jeden rozměr, že tady tomu jako pomáhají ty lidi, který máte kolem sebe, nám to pomáhá samozřejmě i v projektech u zákazníků a všude, ale, ale to je určitě jako důležitý. A já jsem od začátku člověk, který říká a říkám to, říkám to hrozně dlouho, že žiju prostě tak, abych si mohl splnit plnit svoje sny, takže jsem si před už mnoha lety udělal nějaký svůj bucket list, kdy jsem si někde jsem si přečet, že to je fajn, tak jsem to zkusil, sepsat si 10 věcí, co bych chtěl stihnout, kdybych věděl, že umřu za měsíc a pak sepsat 100 věcí, které bych chtěl stihnout, kdybych věděl, že umřu za rok. Uh -huh. A tady ten seznam mám, dneska s ním pracuju a snažím se z toho prostě očkrtávat ty věci, které tam mám. Ve finále je to si myslím velice zajímavé cvičení, protože většině lidí, se kterými jsem se o tom bavil, vyjde, že těch prvních deset věcí, které chcete stihnout do měsíce, tak na ně většinou jako peníze nepotřebujete. To jsou většinou věci jako dost jako ne, nezávislé na penězích. A v těch sto samozřejmě už máte nějaký sny, které jsou nějaké cestování a podobné věci, kde už nějaký peníze člověk potřebuje. Ale když každý rok pár věcí z toho seznamu očkrtnu, tak jsem spokojený. Hmm. Tam zase Mám pocit, že zajímavý balans, že jo, jak moc si dávat ty věci, protože často vždycky řešíš takový to, jak moc si teda dělat to momentální potěšení a tu věc, co chci, versus jak, to, jak moc to potěšení odkládat, abych se měl vlastně líp v budoucnu. Jako to jo, ale já si myslím, že prostě člověk si ty sny musí plnit, protože když začne si jako neplnit, tak prostě zabředne do takového života, který žít nechce, takže jako spousta těch snů jsou jako opravdu drobnosti, protože ono jako upřímně sepsat 100 věcí není už úplně jednoduchý, takže tam mm. si prostě napíšete jako poměrně jednoduchý věci, jako naučit se jíst hůlkama a takovýhle věci a, a, to, jsou, to jsou věci, které jako můžete udělat jako každý den v podstatě, které jako nejsou nějak, jako, že by na to teď nebyly peníze nebo na to teď nebyla nálada a tak. Takže já si myslím, že to je důležité prostě každý den aspoň nějakou jako drobnost si, si udělat radost a, a, samozřejmě ta radost pro někoho je udělat radost někomu jinému a tak dále. To jako je samozřejmě každý má trošku jinak. No? Mm -hmm. Jedno z témat, o kterém podle mě docela mluvíš a, a myslím si, že aktuálnější a aktuálnější je nějaký digitální detox nebo, nebo technologie a to, jak jako kombinovat ten život s nimi, který samozřejmě pro život asi dneska potřebuješ a zároveň se naučit být bez nich. Na co si třeba přišel za tu dobu, co tohle téma trošku ani přemýšlíš? No, já si myslím, že jako v dnešní době už je jako hodně těžký být bez technologií. Hmm. Že asi, asi to jako jde, ale člověk bude v podstatě mimo, částečně mimo společnost. Pokud dělá v IT, tak to samozřejmě, nebo dě, vůbec dělá nějaký biznis, řídí firmu, tak si myslím, že to jako v zásadě jako moc, moc nejde. Nebo bylo by to jako velice, velice složitý. Ale my, já se, já se pokouším zaměřovat na to, používat ty technologie tak jenom u věcí, který dávají nějaký smysl, který dělají ten život opravdu lepší. Jo. Jo, to znamená, já se nebráním tomu mít doma chytrou domácnost, pokud jako to dává smysl, ale nepoužívat ty věci prostě zbytečně. Já se snažím jako všechno, co člověk dělá s těma technologiemi, tak aby, aby, mu to prostě něco dávalo. Hmm. Takže i, i vaše roubenka má chytré zařízení a, a, a nejsi tomu úplně imunní, že by si zřejmě, doma prostě žádná technologie, mobily hodíme do košíku. a To vůbec ne, vůbec ne. Já jako samozřejmě tím, jak jsem v IT, tak občas má člověk jako chuť zkoušet jako všechny nové věci a pak do toho trošku zabředne, ale. My máme roubenku komplet jako na home tu postavenou a, a, a zasínáme si, rozsvěcíme světla a, a děti si pouštějí přes home pod hudbu a takovéhle věci jako máme. Vedle toho ale máme prostě v dole v přízemí místnost nebo místnost místo, kam se dávají všechny zařízení, když jdeme si nahoru prostě lehnout do, do ložnice a, a děti do pokojíčku, takže neexistuje, aby měl jako uh, synátor nebo dcera někde mobil nebo tablet prostě a usínali s ním, takže to určitě nechceme. Uh, máme jako v podstatě všichni si tak nějak jako omezujeme čas na věci typu sociální sítě, senátor prostě může pracovat na e, počítači nebo na, na, mobilu maximálně v hodinu denně, víc jako ani náhodou. A kolik mu je? Je mu devět. Mm -hmm. A díky tomu zase se nám, nevím jestli to je jenom díky tomu, ale prostě syn zvládá přečíst za víkend jako tři knížky, v hraje dračí doupě, tak on prostě jako těm dětem pak nezbyde nic jiného, než si najít jako i nějakou jinou zábavu, protože ta digitální zábava je samozřejmě hrozný lákadlo a já tomu jako rozumím, já kdybych byl v jejich kůži, tak samozřejmě si taky vždycky radši vyberu iPad než cokoliv jiného, protože to je prostě jako dneska moc hezky udělaný všechno. A... No a čím to je, že si místo toho, aby se vybral iPad, tak se ještě radši projít do lesa? Je to čistě jako ta láska k té přírodě, víš, protože já mám pocit, že tohle taky člověk v sobě musí trošku kultivovat a přesně, když se projít, pak říkáš, že to je super, proč to nedělám častěji, ale jako často sedíš doma a říkáš si, hela, není jednodušší se jako přesně tady něco zapnout, nebo? No na to mě pomáhá jako mít k tomu právě ty povinnosti, to znamená, uh -huh. já taky samozřejmě často, když třeba je jako fakt jako nějak vošklivo, i když já říkám, že vošklivý počasí není, ale jako asi je občas situace, že se člověku jako nechce ven, tak mám psa, se kterým musím ven, teď máme druhý psa, se kterým taky musím ven, musím občas do toho parku jako strážce, takže, takže pak člověk jako nějakou chvíli ho to donutí. Jo? A ten pes tají, no to je super, dobře s ním musíte prostě každý den, zvlášť když si pořídíte český horskýho psa, jako jsem si pořídil já, tak prostě každý den musíte na nějakou delší procházku. A mě ten les nabíjí. Mm -hmm. Takže já bych bez toho, jako já, když dva, tři dny nejdu do lesa, tak bych pak jako byl jako takový polomrtvej. Takže to je pro mě věc, která jako mi dodává energii a bez toho se prostě nedá být. No. Já vím, že ty hodně i cestuješ. Jak se třeba díváš to, že na jednu stranu že v českém šítarsku docela sílí ty hlasy, že toho turismu už tam je hodně a že tam těch lidí chodí hodně na druhou stranu přes <laughs> člověk cestuje a vlastně ten turista zase v těch cizích zemích. Jo, jo, je, je to asi složitý téma. No. E, celkově nějaká udržitelnost cestovního ruchu asi je téma, o kterém se bude povídat víc a víc, si myslím. E... Já to vidím, jak ty říkáš, ze dvou pohledů. Já to vidím v tom Českém Švýcarsku, kde za posledních deset let prostě je dvojnásobný a ještě kus nárůst turistů. A to je opravdu občas jako peklo. Jo? Takže prostě před deseti lety jsme jako strážci neřešili moc, jako že by lidi chodili do první zóny, protože to malý procento z toho počtu lidí, který si tam prostě chce zajít, tak to té přírodě jako nějak zásadně neublíží. Ale dneska, když těch lidí je prostě dvakrát tolik, tak to už jako je problém. Takže určitě jako je to problém. Myslím si, že zatím jako nemám jinou variantu, než že se budou muset na některých místech ty turisté prostě regulovat. Hmm. Já si myslím, že pokud jako chceme tu přírodu ochránit, takže jiná cesta není, nebo zatím Prostě nevidím, protože samozřejmě 90% lidí, kteří přijedou do, do parku nebo kamkoliv do přírody, tak se tam chová dobře. Ale tím, jak roste celkový počet těch lidí, kteří tam přijdou, tak samozřejmě zásadně roste i ten počet lidí, kteří se tam chovají prostě naprosto šíleně. A ty té přírodě jako ubližují hodně. Takže si myslím, že bude potřeba to nějakým způsobem regulovat. No. S cestováním já se snažím cestovat. Naprosto mimo sezónu a na místa, které třeba jako nejsou úplně turisticky profláklí a tak, protože jako taky nemám rád jako davy turistů mm -hmm. a, a jde to vidět jako všude po celém světě, že těch turistů jako je všude strašně moc. Zatím teda jsou to turisti, bych řekl, takový ty... Hlavně třeba v Americe nebo v Kanadě, tak to jsou pořád takový ty autoturisti, kteří přijedou na vyhlídku, tam vystoupí, podívají se a stačí popojít dva, dva kilometry někam do lesa a tam už nepotkáte za celý den živáčka. Takže aspoň že tady to zatím je. Ale zase díky technologiím, díky tomu, že dneska na elektrokole si vyjede každý kamkoliv, tak se tady to jako hrozně mění. Hmm. Co je třeba ta motivace teď, nebo podle čeho si vybíráš ty místa, kam cestuješ? Já vím, že hodně fotíš, je, je to třeba čistě jako někde, kde chceš fotit, nebo no, vlastně fotit se dá asi všude, že? Fotit se dá asi všude, no, tak je to, já mám hodně rád, aby to místo prostě mělo nějakou svoji atmosféru. Hmm. Takže já jako upřednostním zapadlou vesničku, kde prostě ten život tak jako v té zemi byl před 30 lety a podívat se tam, než jet nikam jakoby do města nebo do nějakých jako turistických, já jako nesnáším věci typu jako akvaparky obchodní centra a takovýhle věci, tak to jako vůbec ale když už tak opravdu spíš tu přírodu a ty místa, kde ty lidi žijou tak nějak jako ještě normálně. Hmm. takový poslední téma, na který by se tě chtěl zeptat, je inovace. Ty jsi byl vlastně v tom žebříčku 100 nejinovativnějších lidí střední a východní Evropy. Co pro tebe možná znamená ta inovace? Jak to, že máš ze sebou 8 projektů, zatímco spoustu lidí tady chodí a říká si, ty já nevím, co dělat, a nevím, co vymyslet? No, na spousta lidí, spousta lidí, ty nápady má taky, ale no. jenom nemají odvahu na to je nějakým způsobem zkusit zrealizovat. Takže já si myslím, že je to o tom zkoušení. Inovace je dneska samozřejmě strašně jako zprofanovaný slovo. Dneska se říká inovaci úplně všemu. Hmm. Ale já se na to snažím zase, už zase za těch 17 let, už se dneska snažím dívat spíš na ty inovace tak, aby to mělo nějaký přínos opravdu pro člověka nebo pro tu společnost. Takže pro mě jsou dneska inovace asi to, co jako opravdu zase ten život jako udělá udělá o něco lepším, ale ne v tom formátu, jak si na to pořád hraje Silicon Valley, který jako už 20 let říká, že jako mění svět k lepšímu, mění ho spíš k horšímu, protože těch inovací, které tam vzniknou a mají jako reálný dopad na to, že se tady bude žít líp, je jako naprostý minimum, jinak je to jenom o biznisu a o dalších sociálních sítích a TikTokách a podobně a to nejsou věci, které jako ten život udělají lepší. Myslím si, že Tedy k tomu sociálnímu přesahu člověk potřebuje třeba nejdřív jako vydělat nějaký ty peníze, víš, jako že spousta lidí se řekne, jo, Filipovi se to mluví o sociálním přesahu, protože třeba nějaký firmy prodal nebo něco takového, nebo už to tam měl třeba tenkrát, víš, jako tady to přemýšlení, nebo to přišlo na postupně. Tak já jsem jako příklad toho, že já jsem nikdy žádnou firmu jako za nějaký velký peníze neprodal, takže já jsem jako nezbohat na prodej jakýkoliv firmy a mě všechny peníze nebo většinu peněz vydělali opravdu good sailors. Mhm. To znamená, já si myslím, že právě je dneska už doba, kdy podnikat jenom pro peníze už jako není úplně tak jako cool. A doufám, že to tak bude teda. A že v každém podnikání se to dá postavit tak, aby to nějaký přesah mělo sociální. Ať už to je zaměstnávání handicapovaných nebo nějaký přesah na udržitelnost, co se týče ekologie a další věci. Tak já si myslím, že se to dá dát do každého podnikání, když člověk chce. Je to samozřejmě většinou náročnější, než se na to vykašlat, ale myslím si, že to by měla být jako budoucnost podnikání celkově. Super. Filipe, já doufám, že spoustu lidí to tohle poslouchalo, tak si tohle třeba uvědomilo, nebo si to možná připomnělo, nebo třeba přemýšlí, jak tenhle přesah vložit víc do, do svých biznisů, protože přesně jak říkáš, no já si myslím, že ta doba, kdy já nevím, ta funkce biznesu je čistě vydělávat co nejvíc keše. Je doufám pryč, že ty lidi vlastně přemýšlí o tom, že ta kvalita života se nerovná jenom tomu, kolik mají peněz, ale, ale, ale už trošku jako vidět za roh. Já v to taky doufám, bylo by to super. Já myslím, že těch lidí přibývá, tak snad těch bude víc a víc, který takhle budou přemýšlet. Tak jo, děkuji moc za rozhovor. Taky děkuji moc za pozvání. Takže tohle byl rozhovor s Filipem Molčanem. Co se o něm myslíte? Dejte vědět, Filipovi je hodně aktivní na Twitteru, takže mu určitě můžete na Twitteru napsat, co si o našem rozhovoru myslíte. Budu samozřejmě i já rád, když mi dáte vědět buď na Facebooku proti proudu nebo na Instagramu Dan Tržil. A samozřejmě Facebook určitě sledujte. Poslední době se tam vždycky před nějakým rozhovorem ptám a dávám vám možnost položit mým hostům otázky. V dalším díle uslyšíte Janka Rubeše z Anes Guide. Na to už se taky moc těším a ještě jednou bych chtěl poděkovat za vaši pozornost. Fakt Těší, že se mnou a s mými hosty trávíte čas. Doufám, že vám to dává smysl a nějaký pozitivní hodnoty a že vás to baví stejně jako mě. Já jsem tam držil, díky moc a uslyšíme se zase příště.